Ahoj, já vás vítám u dalšího videa a tentokrát je to mega opožděný a mega dlouhý přečteno za měsíc březen. Já jsem v březnu nakonec byla docela jako pilná a přečetla jsem toho docela dost. Mám tady celkem 9 knížek, respektive jednu jsem nepřečetla jako úplně, to vám potom vysvětlím. Takže se pohodlně usaďte, dejte si něco dobrýho, protože tohle video bude dlouhý. Březen byl ve znamení lockdownu, což mi dávalo docela zabrat, ale jak vidíte, prostě využila jsem toho aspoň jako k tomu, že jsem teda četla. A to čtení bylo takový jako up and down, respektive nebylo to jako úplně mou náladou, ale spíš těma knížkama, že některý byly prostě dobrý nebo i hodně dobrý a některý byly pro změnu jako hodně špatný. Tak, tady vidíte Yoshiho hlavu. Yoshi se na vás přišel podívat hned takhle z kraje videa. No, co Jošíku? Co Jošičku? No, smrtíš, viď? No šo, smrtíš, no. No šo, přišel ses pomazlit? Ty ses přišel dobrovolně pomazlit? No. Akorát nevypadá to, že by s váma chtěl nějak moc jako komunikovat. Tváří se tady jak u božího mučení. Což nevím, proč to jako dělá, protože mám pocit, že zrovna před chvílí jako vstal, že tady chrápal, takže ještě takovej jako rozchrápanej. To nechápu, ten pes prostě spí jako fakt reálně 20 hodin denně a furt se tváří, že prostě jako je to málo, jo. No, tak, ukaž se, Yoshi. Ne. Jako první jsem přečetla Pojídačku hříchu od Megan Campisiovi a tohle je teda román historický a lomeno detektivní z nakladatelství Host. Odehrává se jakoby ve fiktivní historii, je to historická fikce, která je ale přesně jako doslova inspirovaná osobou královny Alžběty I. A určitýma jako záležitostma z jejího života. To mi přišlo vlastně jako na jednu stranu hrozně zajímavý, na druhou možná trošku až zbytečný. Myslím si, že autorka si tam možná v dnešní době klidně mohla dovolit nechat tam opravdu jako tu Alžbětu a všechny ty skutečné historické postavy. Není v tom jako žádná fantazy, je to román klasicky pro dospělý. A je to prostě takový ten historický román a lomeno prostě detektivka a vzanej bez takových těch jako příkras a bez té romantizace a té historické doby, takže je to opravdu jako ukázaný ze vší tou jako špínou, bídou, smradem, chudobou, prostě lidskou jako omezeností, předsudkama a takovým tím omezeným způsobem myšlení, který lidem prostě tehdy vštěpovala víra. Pro mě osobně bylo asi jako úplně nejzajímavější a úplně jako nejsvíravější až jako taková ta absurdní záležitost, protože ona, když se stane pojídačkou hříchu, tak je vlastně, dejme tomu, jako prokletá, protože před smrtí a po smrti vlastně jako z těch lidí sejme ty jejich hříchy, aby očistila jejich duši a oni mohli jít samozřejmě logicky prostě ke stvořiteli, tedy do nebe, ale ona sama ty hříchy prostě má v sobě, takže je vlastně jako pro ty lidi věřící zatracená. A tím pádem ona nesmí na nikoho jako mluvit, ani na nikoho se jako podívat a lidi zase nesmí mluvit a bojí se podívat i na ní. A ona je to ještě ke všemu jako chudá holka prostě z vesnice, prostě takže neumí číst, neumí psát a nemá vlastně jak se s nikým vůbec jako domluvit, nerozumí tomu velkému světu, nerozumí tomu, co se jako děje, vůbec jí nikdo neřekne, co má jako dělat. A vytváří se tam jako z dnešního mýho pohledu až jako absurdní prostě jako situace, kdy prostě nejenom, že nikdo nepomůže, ale fakt se tý lidi jako jí straní a bojejí se. A navíc tím, že ona je taky věřící a je taky vychovaná v té společnosti, tak i ona prostě věří tomu, že je jako prostě zatracená tím, že snímá ty hříchy. A ona dodržuje prostě ty pravidla, že se nemá na nikoho dívat a že nemá jako mluvit, i když normálně prostě jako mluvit samozřejmě a prostě jako může.
A to mi přišlo jako strašně zajímavý, podle mě je to úplně jako tam geniálně ukázaný a za mě jako třeba pro ženu jako v moderní společnosti a to byl jako strašně silný motiv celý té knížce, ačkoliv to není jako to nejdůležitější, to důležitý je tam opravdu a to vyšetřování detektivní, který je dobře zpracovaný, dobře dotažený, dobře vymyšlený, navíc ona celá ta realističnost té knížky je zachycena takovým tím hezkým a lehce jako poetickým prostě jazykem, který ještě jako hraje s tím, že ona prostě nemůže mluvit a lidi nemluví na ní, takže se a z velké části odehrává vlastně bez dialogů, což je taky strašně zajímavý. Takže ono to tak jako je tak jako hezky prostě jako napsaný, ale přitom vám tím autorka tak jako nenápadně podává i jako dost prostě ošklivý a dost drsný jako věci. Takže za mě rozhodně jako doporučuju, tohle si myslím, že uspokojí i jako náročnější čtenáře. A za mě každopádně 4 hvězdičky z 5. No pak jsem pro změnu si vzala knížku, kterou jsem měla počenou z knihovny a o který pro změnu bylo slyšet a zase a všude možně hodně. A tohle je Dům soli a smutku z nakladatelství Joli. Tohle už je teda a klasika, kterou u mě jste zvyklí vídat, tudíž Young Adult Fantasy. Má to krásnou obálku, já nevím, jestli to uvidíte, protože v téhle knihovně to balej do igelitu. A tak. Není to asi úplně jediný klad, který ta knížka má, ale tohle byl přesně ten typ knížky, o který je hodně slyšet, kterou všichni lidi chválejí a já za boha nedokážu jako pochopit proč. Ten námět není jako špatný, autorka tam hodně pracuje s tím, že se to odehává jako u moře, proto je tam ten dům soli. Ale vůbec bych řekla, že to prostředí tam jako dostatečně nevyužila a přitom a to mi přijde jako jedno z docela a jako velkých lákadel. Má to i docela jako slušně vybudovanou takovou tu duchařskou atmosféru, kdy opravdu nevíte, jestli je to jako skutečnost a jestli skutečně jsou tam nějaký jako duchové a nějaký nadpřirozeno, nebo jestli hlavní hrdinka začíná jako bláznit, a nebo jestli se tam jedná třeba ještě i o nějaký jako kouzlo, protože tady jako prostě jsou nějaký jako náznaky toho, že nadpřirozeno v tom světě existuje, ale zase prostě není tam většinu té knihy nějak vysvětlený a tím bych asi tak jako skončila, protože už strašně dlouho jsem nečetla knížku, která by byla takhle strašně nelogická. Tam podle mě nebyla jediná jako dotažená, jediná uvěřitelná a jediná logická věc. Dopředu se to posouvá neuvěřitelnýma nelogičnostma. Je to úplně šílený pelmel všeho. Prostě tak jako navrstvený, prostě bez ladu a skladu, bez nějakého prostě přemýšlení, bez nějaký logiky. Prostě jako na sebe, jak říkám, to, že prostě by se tam měly objevovat nějaký jako bohové a prostě nějaký nadpřirozeno v tom příběhu vůbec není jako ukotvený, je to tam prostě tak jako samoučelně prostě použitý, aby pak někde jako mohla použít, i když se jí to jako hodí. A celá ta detektivní zápletka vůbec nefunguje, protože sice vy nemáte jako šanci odhadnout prostě jak úplně přesně to teda jako bylo, ale toho, kdo je za to v základě zodpovědný, jsem odhadla hned ve chvíli, kdy se tam poprvé ta postava objevila, což prostě je hned na začátku, takže nehledě na to, že je to retelling pohádky o 12 tančících princeznách, já myslím, že možná v originálu, protože to je pohádka od Grimmu a se jmenuje trošku jinak, ale těch 12 tančících princezen tomu jako odpovídá. A autorka prostě neumí očividně počítat ani do 12 a ani v té české redakci prostě to nevychytali, takže jsou tam ještě takový jako občas docela vtipný jako momenty, že vlastně i ty počty jako prostě nevycházejí. Takže 2 hvězdičky jenom kvůli tomu, že 1 hvězdičku mám na takový ten úplně největší prostě jako odpad, u kterého si říkám, že autoři museli jako to zkusit napsat a vydat jenom prostě z legrace a že nechápu, kdo jim to vydal a že je to škoda papíru. Tohle je možná taky škoda papíru, ale není to prostě tenhle ten jako úplnej jako odpad. Je to prostě, dejme tomu, jako seriózní pokus o Young Adult Fantasy. A je to i jako docela slušně napsaný a jak říkám, prostě jsou tam i jako docela jako dobrá atmosféra i některý docela jako dobrý nápady. Takže jako úplný odpad to není, ale za mě to zpracování je i na tenhle ten žánr, který mu člověk prostě ty nelogičnosti a prostě tu nepropracovanost prostě odpouští. Je toho tam fakt jako extrémně moc. Vlastně, jak říkám, není tam podle mě snad jako jediná logická a dotažená jako věc, takže sorry, not sorry.
No a pak mi přišel balíček tajemný od Albatros Media, kde jsem měla reading copies, který jsem vůbec nečekala. A přišla mi reading copies knížky, která vyjde 6. května a to je S láskou Lukov od Mariany Zapaty. Aha, tohle byla prostě totální jako radost, takže samozřejmě hned, jak jsem to vypalila, hned jsem to začala číst a zhruba za den a půl jsem prostě měla jako dočteno. A ano, Mariana Zapata opět prostě nesklamala. A já jsem velkou faninkou Mariany Zapaty, mě prostě ten její styl, ten její smysl pro humor a vůbec to budování, ta slow born romantika, hrozně jako sedí, sedí mi to, jak ona pracuje vždycky s tím prostředím, že to má super jako nastudovaný, dokáže to tomu čtenáři prostě hrozně hezky jako představit. Tohle se pro změnu odehrává v krasobruslavském prostředí, jedná se tam teda o sportovní dvojice, což je prostě moje absolutně jako oblíbená a prostě disciplína. Pokud vám ovšem nesednul jako styl Mariany Zapaty a její smysl pro humor, tak tohle vám asi nesedne taky. Není to až tak úplně ostrý jako třeba Rytmus já a Malichin, kde ten humor byl opravdu tak jako dost jako skoro až jako na hraně, mě to nevadilo, protože já sama jsem brutálně upřímná a brutálně otevřená a vlastně mě bavilo, že někdo prostě byť jako v knížce je ještě jako takhle otevřenější a prostě je schopný se bavit úplně o čemkoliv. Ale tady jde spíš jako o to, že je to založený na takovým tom hate-love relationship a oni hodně dlouho mají opravdu ten vztah jako hate a není to tak, že by se tak jako roztomile jako škádlili, jo. Oni opravdu jako do sebe docela ostře jako rejou, dost se jako urážejí prostě včetně jako nadávek a tak. Upřímně řečeno, jako já bych v životě nechtěla prostě, aby se ke mně někdo takhle choval, já bych to vůbec jako neskousla. Ale tady v té knížce vzhledem k tomu, že oni dva jsou prostě takový, jaký jsou a tu dynamiku toho vztahu mají prostě takovou, jakou mají a prostě jim to takhle jako vyhovuje, že oběma a pro oba dva to vlastně jako není problém, že se jako urážejí, prostě oni to tak jako mají, tak je potřeba, aby ten čtenář jako na to přistoupil a prostě ačkoliv třeba vy sami nechcete, aby se k vám někdo takhle choval nebo i prostě asi vidět lidi, kteří by se k sobě takhle chovali, by třeba pro mě osobně nebylo příjemný, tak tady v té knížce vlastně jako musíte přistoupit na to, že jim je to fuk, protože oni prostě takový jsou a takhle jim to jako vyhovuje a pak je to hrozná jako sranda ty jejich slovní jako přestřelky, nehledě na to, že je vám úplně jako jasný, že z jeho strany prostě zase tam ta hejt jako nebude až tak velká, ale jako ona ho fakt nemá ráda docela dlouho, takže a to je za mě úplně skvělý, to prostředí jako vždycky v jejich knížkách je skvěle jako vystavěný a je to prostě vtipný a jsou tam i jako nějaký vážnější témata, ale pořád je to prostě primárně slouben jako romance prostě z krasobruslavského prostředí, takže vás to jako pohladí po duši, pobaví vás to a prostě úplně u toho jako vypnete a za mě ty její knížky jsou opravdu přesně takový to jako najednou je prostě svět jako v pořádku, přesně na mě to takhle jako působí a jsou to knížky, které chci číst znova a znova dokola. Takže teď, když jsem právě koukala na to světovou týmovou trofej, tak jsem měla zase hroznou chuť si to přečíst znova. Ale jak mám reading copy, která ještě není jako po finální korektuře, tak jsem se zařekla, že si počkám do té finální verze, která už vyjde jako za pár a pak si to přečtu hned znova ještě jednou, protože Mariany Zapaty ze mě nikdy není jako dost. Co se týče porovnání s těma jejíma jinýma knížkama, tak za mě jako knížka sama o sobě je nejlepší pořád Kulty, protože za mě je prostě furt nejlíp jako dotažený, nejlíp komplexní. Podle mě prostě jsou tam nejlíp zpracovaný právě i všechny ty jako vedlejší prostě jako linky. I ty vedlejší jako postavy. Tady to až tak geniální jako není, ačkoliv jako není to vůbec jako špatný, je to dotažený, bych řekla docela dost, ale jak říkám, jako sama o sobě kniha za mě rozhodně Kulty je pětihvězdičkový, protože je za mě úplně prostě dotažený, bych řekla jako do detailů. Ale co se týče jako hlavního hrdiny, který by jako ukradl moje srdce a kterýho bych jako chtěla mít rozhodně doma, tak je to právě tady Ivan Lukov. Jako bože, ten chlap je úplně dokonalej, takže za mě S láskou Lukov 4,5 hvězdičky z 5. A jak říkám, já jsem velkou faninkou Mariany Zapaty a mám chuť její knížky číst prostě dokola. Kultyho jsem četla původně v originále a od té doby jsem ho četla tak minimálně jako 5krát. Ale knížku Rytmus já a Malichin jsem četla a zatím jako překvapivě jenom jednou. Tak jsem teď prostě byla tak naladěná, že jsem si ji přečetla a prostě znova a zase bylo to absolutně jako skvělý. Jak říkám, tahle knížka vyvolávala trošku jako rozpor
plný reakce kvůli tomu smyslu pro humor, protože oni dva se opravdu baví úplně prostě o všem, ale jako fakt jako o všem. Hrozně jako otevřeně, což chápu, že spoustě lidem prostě jako nesedělo, ale zase musíte přistoupit na to, že oni dva to tak mají a jim to prostě tak jako vyhovuje, protože oni takový jako jsou. O tom, co si vlastně jako myslíte o tom vy, tak to už jako by těm hrdinům bylo vlastně z hlediska povahy jako u zadku. A tohle pro změnu zase se odehrává v jiném prostředí, není to sportovní prostředí. Jo, to jsem ještě zapomněla zmínit, že za mě jako Kulty a Lukov mají dost jako podobný koncept té knížky, opravdu hodně podobný. Takže pokud vám Kulty nesednou jenom kvůli tomu fotbalu, tak Lukova prostě budete jako milovat, pakliže teda máte prostě jako rádi kresobruslení. Tohle je zase něco úplně jiného, to se odehrává hudební Benji, je tam prostě turné kapely, kdy ta hlavní hrdinka prostě s nima jako vyráží, aby jim prodávala prostě merch. Myslím si, že to je čtenářsky asi za mě jako zajímavější, byť mě ty sportovní prostředí jako hodně bavěj. A jo, prostě Rytmusia a Malichin, zase prostě skvělá Mariana Zapata, skvělá slowburn romance a je to prostě skvěle napsaný, tehdy jsem to přečetla za den a půl, teď jsem to přečetla taky za den a půl, skvěle jsem se u toho pobavila a jo, prostě jo, ačkoliv za mě z těch tří knížek tohle je nejslabší, takže má jenom 4 hvězdičky, jako jo, ale furt je to prostě jako skvělý. No a pak jsem se pustila do další knížky z knihovny a tahle myslím, že teda vyšla u Moby, a což mám pocit, že taky skoupil Albatros, a jsou to Vůně Aramteše, což je ten název a dvoudílné série a ten první díl se jmenuje Temný květ. Já nechápu, že mi tahle ta knížka úplně jako unikla, protože to prostě znělo absolutně skvěle a je tam prostě jako poušť, jsou tam parfémy, ale ne ve smyslu jako parfémy, jako úplně vůně, ale spíš jakoby ty složky, jako nějaký, dejme tomu třeba oleje, nebo až jako elixíry, že to prostě může léčit, může vás to prostě zabít a něco samozřejmě teda funguje i samo o sobě, jako prostě a jenom jako parfém. To mi přišlo prostě úplně geniální a miluju všechno tohleto, co je inspirovaný takovou jako arabskou historií, arabskou kulturou, a protože, jak říkám, myslela jsem si, že tohle by mohla být přesně taková ta Young Adult fantasy, která se už blíží ty klasický fantasy, že tam jsou ty přesahy a oni jsou tam oni spíš jakoby pokusy. Autorka se snažila vybudovat jako vlastní prostě funkční svět, opravdu se snažila, ale zase jako prostě spousta věcí tam jako nefunguje, spousta věcí není dotažená a celý to jejich pátrání je prostě takový jako typický young adult, jako jo, najdeme prostě, nevím, tajnou knihovnu, kterou nikdo nenašel prostě předtím 500 let, prakticky jako za 5 minut a nevím, prostě vyluštíme jako hádanku prakticky nevyluštitelnou taky jako prostě za 10 minut a utečeme nějakým děsným příšerám, i když se jako nemáme čím bránit. Ne, je toho tam právě jako hodně, kdyby toho tam bylo míň, tak bych to ty knížce odpustila, protože jak říkám, sami o sobě ty parfémy a vůbec celý to prostředí je skvělý. Hlavní hrdinka je taky fajn, hlavní hrdina taky a vlastně mezi nima tam není skoro žádná romantika, dá se předpokládat, že tam prostě jako něco a do toho druhého dílu, který myslím, že vyjde teď někdy v květnu, jako vznikne. Samotná jako ta zápletka je prostě jako funkční, to odhalení, jako dejme tomu, že to jsem jako nějak odhadla, ale myslím si, že pro tu cílovou skupinu to bude fajn. A ano, je to prostě jedna z těch knížek, která se snaží jako nebejt úplně typická Young Adult fantasy a trošku jako víc inklinovat k té klasické fantasy, ale za mě furt teda zůstává jako právě kvůli těm nelogičnostem, těm nedotaženostem a takový jako jednoduchosti toho děje a určitý jako neuvěřitelnosti toho prostě zpracování a toho podání pořád v tom průměru té Young Adult fantasy. Vybočuje z toho jenom právě tím prostředím a tím základním námětem těch parfémů a za mě je to hrozná škoda, že prostě to nedopadlo jako líp, protože do tohohle jsem vkládala velký naděje, navíc to má úplně nádhernou jako ještě obálku. Nakonec ale prostě za mě jako průměr, byť do druhého dílu se pustím, protože chci vidět, jak to dopadne, takže 3 hvězdičky z 5. No pak už jsem měla nějakou krizi, takže jsem se dala takovej ten jako rereading, ale ne úplně. Mojí oblíbený knížky, což je Vyšetřovací komise od Dicka Francise. Tohle je detektivka z dostihového prostředí.
nejoblíbenější moje knížka od Dicka Francise, tuhle jsem četla bezpočtukrát, miluju ji a já jsem ji nepřečetla tentokrát celou, já jsem si z toho vybívala takový ty moje jako oblíbený a prostě jako scény. Nevím, jestli to takhle někdo jako dělá, máma to třeba dělávala hrozně jako často, že si prostě vzala knížku, když prostě se jí nechtělo nic číst a četla si jenom ty oblíbený scény a já to dělám prostě taky tak jako u spousty knížek. Takže jsem si zase takhle selektivně kus toho přečetla, navíc já jsem to četla tolikrát, že to znám prakticky jako na spaměť, takže to, že si toho kus jako nepřečtu, mi vůbec nevadí, protože furt vím, o co tam jako jde. A tady není zase tolik těch dostihů, je to prostě detektivka, protože on je distancovaný a je tam i jako dobře zpracovaná ta romantika a vůbec celý je to prostě úplně jako geniální, jak říkám, tuhle knížku absolutně prostě jako miluju, ta mi sedla u Dicka Francise úplně ve všech ohledech, naprosto bezkonkurenčně. Takže znova, nevím, prostě po kolikátý jsem to četla, po 10., po 12. během jako prostě nějakých, no, možná i skoro 20 let, 20 let úplně ne, ale jako prostě minimálně 15, spíš víc, tak tohle má prostě vždycky 5 hvězdiček z 5 a je to moje absolutní jako láska. A pak jsem se zase vrátila teda k reading copy, která mi dorazila od Albatrosu a to byly hodně očekávaný Kouzla rodu Thornů. Pokud se nemýlím, tak už vyšly, měly vyjít 22. dubna a tak si myslím, že už jsou na trhu. Já mám teda prostě tuhleto reading copy. Obálku to má krásnou, ve skutečnosti to bude ještě jako hezčí a je to standalone, což je za mě úplně skvělý, protože prostě standalone věcí je fakt jako málo a nesnažila jsem se od toho nemít žádný úplně jako extrémně velký očekávání, ale taky jako možná jsem je měla, protože to bylo spíš jako zklamání. Celý ten námět vůbec s těma veleknihovnama i s těma knihama, který nějakým způsobem mají jako duši a můžou člověka prostě třeba okouzlit, prostě vkládat mu jako myšlenky do hlavy, manipulovat s ním nebo ho i jako zabít, je za mě prostě úplně jako skvělej. Je tam absolutně teda skvělej jako hlavní prostě hrdina. Ten to prostě podle mě drží jako hodně jako nad vodou. Je to i dobře napsaný, je to i čtivý, má to detektivní zápletku, ta teda bohužel je za mě docela nešťastná, protože to zrovna tím způsobem, jakým je to jako podaný, prostě mi nesedlo. Má to i jako sympatickou hlavní hrdinku, je tam taková hodně jako nenásilná romance, já vám je jako jasný, že tam prostě jako bude, ale mezi nima se to vyvíjí opravdu dost jako postupně. Navíc ze začátku je to taky takový love-hate relationship, respektive ona se ho jako bojí, protože má spoustu jako předsudků, i když vám je úplně jako jasný, že on takovej prostě není, že to není žádný jako zloduch. Navíc on se tak od začátku i jako chová. A jsou tam prostě úplně výborný ty vztahy právě mezi ní i tím Nathanielem i mezi prostě Silasem, tím jeho jako sluhou. Je tam prostě i skvělej jako humor, ale v úplným základu jako to nefunguje, protože kdyby to autorka vystavila jako takovou tu, dejme tomu, jako klasickou prostě romantiku starosvětskou v dobách dávno minulých, něco alá Pýcha a předsudek, tak to by mě strašně bavilo, protože ta chemie tam je, ten humor tam je, to jiskření tam je, prostě ty vztahy jsou tam skvělý a Nathaniel Thorn je výborný. Ale autorka tady se rozhodla prostě vsadit na klasickou prostě jako fantasy plus ještě jako detektivní linku a ani jedno jí prostě vůbec jako nefunguje. Ten svět prostě není jako promyšlený, není tam vlastně vůbec vysvětlený, jak to jako funguje, nezapadá to do sebe a samotná ta detektivní linka je opravdu jako zpracovaná hrozně jako odbitě a hrozně jako naivně, protože takhle by to v životě jako nefungovalo, ale jako ani omylem. Takže za mě jako strašná škoda, že autorka se přiklonila k tomu, aby to právě byla víc ta fantasy a víc ta detektivka a míň taková ta klasická starosvětská romantika. Říkám, kdyby to byla ta starosvětská romantika a ta fantasy a ta detektivní linka tam byla jenom jako kulisa, tak bych z toho byla fakt nadšená. Takhle bohužel za mě je to zase prostě takový ten typický young adult, prostě průměr se spoustou jako nedotažeností, se spoustou nelogičností, takže 3 hvězdičky z 5. No a pak tu mám teda něco jiného, to rozhodně není young adult fantasy, není to vůbec fantasy, pokud teda sny prostě neberete jako fantasy, a to je teda odborná knížka Proč sníme od Alice Robový. Tahle knížka už vyšla někdy loni, já jsem ji doma měla strašně dlouho, ale já zastávám ten názor, že prostě knížky si mají číst ve chvíli, kdy
máte takový ten instinktivní pocit, že teď si chcete přečíst, obzvlášť ty odborný nebo ty seberozvojový, protože ve chvíli, kdy to čtete ve špatný moment, tak se u toho akorát stekáte, anebo vám to vůbec nedá to, co vám to má dát. Já jsem tady trošku čekala víc, že to bude něco jako takový ten odborný snář, že to bude víc jako právě jako rozebírat ty sny a nějaký jako motivy v tom. A ne, ona je to vyloženě jako odborná kniha. Dejme tomu odborná jako studie, zabývá se tam i historií snů. Docela i dlouho ten začátek je takovej, bych řekla, docela jako pozvolnej, respektive prostě jsou tam jako kapitoly právě o té historii a vůbec jakoby ty vědy a toho, jak ty vědci to měli jako složitý, protože i v dnešní době prostě většina lidí jako, si říká, jako na co někdo chce zkoumat, jako sny, jako prostě co to jako je, něco prostě divného, prostě ezo a tak. Má to k sobě prostě spoustu předsudků, tak si představte, když je to v 21. století, jak to bylo prostě někdy jako dřív. Ty kapitoly jsou zajímavé, jsou rozhodně jako obohacující, ačkoliv to teda nebylo úplně to, co jsem od toho jako čekala, ale ve výsledku jsem nakonec od té knihy dostala úplně přesně to, co jsem čekala, jenom podaný jiným způsobem. Autorka vám tam vlastně jako nepředkládá žádný jako jasný jako vysvětlení a řešení, ale z toho odborného textu si prostě vnímavej a nějak jako trošku inteligentní čtenář dokáže úplně v pohodě a prostě vytáhnout prostě všechny odpovědi, které zrovna v tu chvíli chce a potřebuje. Já jsem se prostě potřebovala jako právě dozvědět něco o tom víc, jak ty sny fungují a jaký vliv mají na nás život a vlastně co s těma nočníma můrama, protože já trpím dlouhodobě a prostě problémama se spánkem, takovou jako místy až jako docela blbou jako nespavostí a hlavně šílenýma nočníma můrama. Haleluja, prostě po přečtení téhle knížce jsem přišla na to, co ta noční můra, která mě pronásleduje už víc než 10 let, prostě znamená. Já jsem pořád čekala, že v tom bude něco strašně jako hlubokýho, jo, prostě nějaký trauma, prostě z dětství, o kterém vůbec nevím. Ne, vůbec, prostě bylo to úplně jako jasný, úplně racionální a teprve až když prostě ta autorka jako vysvětlovala, tak mi vlastně jako došlo. A od té doby se mi ta noční můra taky nezdála, takže za mě jako rozhodně jako yes. Rozhodně není to teda knížka jako pro každýho, není to asi jako pro úplně široký jako průměr a vyžaduje to prostě taky nějakou stupní prostě jako čtenářskou jako inteligenci, protože jak říkám, je to odborný text, ale mně se to třeba četlo úplně jako skvěle, takže za mě rozhodně plnohodnotný 4 hvězdičky z 5, možná klidně i jako 4,5, protože mě to opravdu extrémně sedlo a strašně moc mi to pomohlo. Každopádně recenzi máte zase dole nalinkovanou, tak si to jako přečtěte. No a poslední knížku, a s tou jsem se strašně dlouho prostě jako flákala, bylo 4 měsíce od Adaira, což je druhý závěrečný díl ve stínu Oskaruše. Já mám s tím Adairem jediný problém. A ten autor se prostě musí číst ve chvíli, kdy jsem prostě na něj naladěná, protože jinak mě to prostě jako nebaví. A já vím, že ta technicky ta knížka je dobrá, že jí nic není, že ten problém je v tu chvíli jako ve mně. Takže jsem tuhle tu knížku prostě asi dvakrát musela jako odložit a přitom už po mně jako chtěli jako recenzi. A já jsem prostě jako na rovinu napsala, že prostě to teď nebudu jako recenzovat, že ve chvíli, kdy na to prostě nemám náladu, že bych autora prostě jako zhejtila. Jenom prostě kvůli tomu, že na to nemám náladu, že tohle je přesně ta knížka, která vyžaduje prostě, abych na to byla jako naladěná. Když jsem na to byla naladěná, dočetla jsem to prostě jako zase za necelý 2 dny a bylo to absolutně jako skvělý, stejně jako ten první díl, takže přesně takhle se knihy prostě jako musí číst, žádný čtení prostě jako na sílu, to si čtěte jako skripta na vysokou, ale nechtějte to po mně jako, abych takhle prostě četla beletry. Takže za mě nakonec jako naprostá spokojenost, bylo to skvělý, bylo to ještě jako lepší než ten první díl, přišlo mi to trošku svižnější, trošku víc jako dynamičtější, možná je to i tím, že je tam jako jiný prostředí právě jako toho města a že jsou tam i jako jiný prostě vedlejší postavy a hrozně zajímavě se tam vyvíjejí i prostě i ty vztahy mezi nima. A bože, prostě jako autorovi prostě ty postavy a ty vztahy mezi nima jdou úplně skvěle. Samotný to vyřešení prostě podle mě bylo jako dobrý, protože to nebylo jenom jako zachráníme svět a prostě konec. Autor se snažil jako zamýšlet nad těma důsledkama a nad tím vlastně jako co bude teda potom ten epilog. Já jsem se u toho normálně úplně dojala, ale takovým tím absolutně správným způsobem jako prostě dobro ještě jako na světě existuje, jako někdy to fakt jako dobře dopadne a prostě svět je jako v pořádku a tak. Ale pozor, a tahle knížka prostě je sice jako fantasy, ale o tu fantasy tam zase tolik nejde. Ta knížka je hlavně jako o lidech, o
ani ne o vztazích, ale prostě o lidech, o tom, co máme v sobě, o tom dobro a zlu, o tom, že nic není prostě černobílý, o tom, že nikdo není černobílý, o tom, jak vlastně jako teda páchat velký dobrý činy, jestli kvůli tomu člověk musí spáchat i nějaký zlo, nebo překročit nějakou prostě linii, nebo vkročit do těch odstínů prostě šedi. A hlavně je to o tom prostě jako lidství, o tom, že každý člověk by v sobě měl nějaký to lidství a nějaký to lidský dobro prostě jako najít, takže za mě to nakonec mělo jako takovej strašně jako ještě jako optimistický a pozitivní, navzdory tomu, že se tam jako jedná o zničení celého města jako efekt, a rozhodně prostě tuhletu dialogii doporučuju, takže zase za mě plnohodnotný 4 hvězdičky z 5, možná by to klidně mohly být 4,5, takže Ve stínu Oscaru vše za mě rozhodně jako ano. Odhlasovali jste si soutěž o reading copy Kouzla vedu Thornu. Jak říkám, ta knížka už vyšla, ale na druhou stranu tohle nemusíte jako platit. A za A a za B je to reading copy, což nemá jen tak jako někdo, je to prostě takový, dejme tomu, až trošku jako sběratelský a prostě kousek, zase a něco malinko jinýho. A dole a prostě v infoboxu máte prostě informace o to, co prostě musíte udělat pro to, abyste tuhletu knihu u mě mohli vyhrát. Není to nic složitýho, přísahám, já se totiž přiznám, že se mi nechtělo vůbec nic složitýho jako vymýšlet, ale jenom prostě jsem to nalinkovala na blog, abych se tady nemusela v tom vypadat v komentářích a hlavně, abyste vy nemuseli psát jako prostě odpovědi a hlavně svoje e-mailové adresy prostě takhle jako veřejně, to je vždycky trošku jako riskantní, takže proto to máte takhle jako na blogu. Tak vám přeju hodně štěstí a doufám, že se soutěže zúčastníte a že vás ta soutěž taky potěší, protože přesně proto to dělám. Tak to už je ode mě všechno, mějte se krásně, no a my se zase uvidíme příště. Ahoj! Tak já vám ještě tady super rychle ukážu Jošiho a půjdu nás chystat. Pojedeme na výlet s tetou a s Alexem. S tetou a Alexem. No, s tetou a Alexem. Vidíte, nějak se netváříme, jedeme do botanky, protože už by měli konečně v japonský zahradě kvíst sakury. Ale oni kvůli lockdownu jsme to nedali, tak jsme se zařekli, že letos to dát prostě jako musíme. A je vidět, že můj pes prostě jako japonský třešňový květy. Co? Myslím si, že jako ne, no. Nejseš velký romantik, co Joši? Co takový piškot? Jak se na mě nedůvěřivě kouká? No jo. Vážně od nás, tak to už je teda od nás vážně všechno. Joši se tváří jak o božího mučení a já nás jdu chystat. A mějte se krásně a zase se uvidíme příště. Ahoj.